Je vzácný obraz, kde jsou nejlepší hráči světa. To je takzvaný rakouský Wunderteam. Já vám ukážu některý hráče, který vážně si to zaslouží. Je to Hieden, to byl jeden z nejlepších brankářů se Zamorem, ale já myslím, že Hieden byl lepší světa. Zde je Schramzeis, který mě de facto objevil a já mu ještě dneska za to děkuji. Zde byl z misích nejlepší stoper tenkrát v Evropě určitě, jo. A zde byl takzvaný Šindy Šindelář, moci mu říkali, který byl v té době určitě nejlepší center forward a forwardista světa. Já jsem si vždycky přál, abych byl aspoň poloviční, no a já myslím, že se mi to podařilo. No a zde ještě byl šestá zápasník, vynikající bek, zde je kapitán Nauš a zde je ten nejlepší podle mého manažera Hugo Meisel, který založil de facto středoevropský pohár, který byl tak populární, no a Slavie ho vyhrála mým příchodem v roce 1938 poprvé.